sestry a bratři, když slyšíme v té bohoslužbě slova zvěst ještě o Jidášovi, který zradil, protože to souvisí s volbou Matěje za Apoštola, tak je dobře si všimnout, že pan Ježíš tady říká, aby se naplnilo písmo a vůbec nic dále, Samozřejmě, víme také, že při poslední večeři ještě řekl: Pro takového člověka by bylo lepší, kdyby se byl vůbec nenarodil. Ale my do Boží spravedlnosti nevidíme. Je to všechno. Víme, že je Bůh spravedlivý, že všechno dobré odměňuje, všechno zlé trestá. Ale, ale jinak to všechno je na něm. A jistě. Kristus nás vychovává k tomu, abychom chtěli tak jako On, když, když chce, abychom žili v Otcově jménu, abychom zůstali v Jeho lásce, abychom tuto lásku přáli všem, aby v nás byla taková univerzální láska, která chce zachránit každého. A my zachránit nikoho nemůžeme, to dělá Kristus. On je ten, který nás vykoupil. Ale chce nás přitáhnout. A očekávání Ducha Svatého a celá příprava i naše novena spočívá v tom, že chceme být naplněni Duchem Páně. Svatý František tak učil bratry a dal jim to dokonce i do pravidel životních, aby usilovali především o to mít Ducha Páně. A Ježíšův Duch je. On, on sám to říká, mým pokrmem je konat vůli mého nebeského Otce. To nás přivádí k jednotě. Ne, že někdo uzná můj názor a pak je se mnou jedno, ale že všichni se snažíme žít v duchu Kristově. Krista uznáváme a věříme, že on je hlavou církve a, a my s ním tvoříme jedno mystické tělo. Jde nám tedy o tutéž věc. A tak by mělo z našich myslí úplně vyvanout takovéto přesvědčení. Doufám, že tady toho v nebi nepotkám, nebo, nebo že se s ním tam nesejdu. Boží spravedlnost a boží milosedenství je větší, než si dokážeme představit. A všechno závisí na něm. Ale dává nám svobodnou vůli, abychom chtěli nebo nechtěli toto jeho milosedenství přijmout. Ale když je chceme přijmout pro sebe, jsme povinní je přijmout i pro druhé. Proto nás Kristus v modlitbě Otčenáš učí, Odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A tak v té době před sesláním Ducha Svatého bychom ještě usilovněji měli pracovat na tom, aby v našem srdci nezůstalo ani zrnéčko zloby, nějaké nenávisti, nepřejícnosti, aby v nás mohl působit duch Ježíše Krista, který v dnešním evangeliu prosí, abychom zůstali v božím jménu, abychom se mohli k Bohu obrácet Ježíšovým jménem, protože jestliže zůstaneme v jednotě s ním, tak potom, když se modlíme, je to jako kdyby se modlil Kristus. Ale když si necháme kousek sebe, toho svého sobectví, tak se nemodlíme v Ježíšově jménu, ale jenom ve jménu svém. A tam je nebezpečí, že by to vlastně ani nebyla modlitba, že by tam bylo prosazování své vůle. A to my nechceme. V době, kdy očekáváme Ducha Svatého, kdy si připomínáme, že On v nás už působil, způsobil mnohé veliké věci a že chce ještě dále působit, tak mu otevřeme svá srdce a spolu s Apoštolí a s panou Marí si tak představme, jak, jak čekáme na jeho působení, jak chceme, aby se jeho milost v nás rozlila, aby i prostředí, do kterého nás pán posíla, bylo touto milostí proměněno.